pátek 16. února jsme se už po 25. sešli na plese jedovnických fotbalistů. Plesali oni, jejich rodiny, plesali příznivci, manželky, kámošky, ctitelky i fanoušci. Prostě kdo se chtěl v pátek 16. února pobavit, přišel a myslím, že udělal dobře, že se nenudil. Mrzí mě jediné, že tu chyběly tváře, které bývaly nedílnou součástí jedovnického fotbalu a najednou jim to nevychází. My, co nám jedovnice lhostejné nejsou, jsme si vzali jako po všech těch 25 let zpátky v den plesu dovolenou, dokončili již dávno započaté přípravy, aby to klaplo, aby se všichni bavili a byli spokojení. Nevím, jak se nám to povedlo. Z pohledu pořadatelů jsme spokojení. Ples probíhal dle letitého scénáře. Předtančení bylo tentokrát netradičně podáno jako malé důchodové sezení, špetka tance ale nechyběla. Hlavní program pak byl rozdělen do dvou částí. Ta první mapovala naše účinkování v krajské soutěži, která nám tak sluší a o kterou budeme muset na jaře hodně zabojovat. Víla Jedovitka nakonec slíbila, že všechno dobře dopadne. Druhá část byla parodií na soutěž Tvoje držka má známý hlas. Viděli jsme pěvecká čísla v podání Mareše, Vondráčkové, Evy a Vaška či samotného mistra Pavarottiho. I letos jsme všichni napjatě čekali na vyvrcholení kulturního vystoupení na tu třešničku na dortu, která i letos chutnala. Naše hvězdná kavalérie, naši showmeni, nás i letos dostali do kolen. Přítomní, my účinkující, jsme do poslední vteřiny netušili, co nás čeká. To, že roztleskali sál, že nás zase překvapili, se dalo čekat. Že nám tekly slzy smíchu, bylo jen dobře. Ale to, že zvednou ze židlí a roztančí celý sál a v euforii se celé číslo jedovnického šumsvistu bude třikrát opakovat, tak to, pánové, klobouk dolů. Samozřejmě proběhla tombola, kdy poděkování patří těm, co do ní přispěli, gratulace pak těm, kteří měli šťastnou ruku a vyhráli. K dobré náladě přispěla i dražba
originálního dresu Komety, konkrétně hráče Nečase s vlastnoručními podpisy celého týmu. I letos to byla akce znamenající hezké setkání všech, kteří mají rádi jedovnický fotbal, i těch, kteří o něm třeba vůbec nic neví, ale přijdou, protože naopak ví, že tady bývá sranda. Letos mě třeba potěšila pochvala náhodných dovolenkářek z Kolína, které přišly vyloženě na blind, jak se říká. Byly u vytržení a už dnes se prý těší na 22. únor příštího roku. To bude totiž zase náš ples. Ten letošní je za námi. A že se změnilo věcí za těch 25 let. Měníme se my, doba, parta, která se kolem fotbalu točí. To zdravé jádro tady pořád ale je. I když přichází nová, čerstvá krev, dorůstají nám nástupci jak v řadách účinkujících, tak třeba služby v šatně. O budoucnost se zřejmě bát nemusíme. O tu plesovou a snad ani o tu fotbalovou. I Vědma Jedovitka říkala, to víš, že zůstanou. Kluci v kraji a my u fotbalu. A za rok uspořádáme už 26. ples.
vstoupili ve velké euforii do krajské soutěže.
mladice Tereska. Thank you.
Miráčkovém. Takže tu máte mé rozkošné bohyně rozkoše lásky.
musíme.